a můj stařeček vodili půtě a předávali si to v rodině. Strýček jejich vodili půtě, když zestárli, tak potom vodili půtě a tady ten prastařeček, potom ještě někdo z rodiny a potom ten stařeček. Stařeček byli v Marietáli 50krát pěšky a 3krát vlakem. A ještě vzpomínala sestřenica, která tam na té půti s nima byla, že takovou příhodu, že jak chodili po té křížové cestě, jak chodili, jak tam stáli, tak fůkal stařeček, předříkali, zafoukal větr a obrátil jim pár listů. Hned to nemohli najít, tak s nich vyhrklo. Byli ho, trýznili ho, křižovali ho, zkrátka dělali mu jak psovi. To bylo dobré, no.